Jak mnozí z vás vědí, před nějakou dobou dropoval na mém e-shopu touchgear.cz můj první merch. Právě teď máte speciální a poslední možnost zakoupit poslední kusy se slevou, ale pozor, 9.10. o půlnoci merch na dobro z e-shopu zmizí a již nikdy nepůjde koupit normální cestou. Využijte slev, udělejte sobě i mě radost, předem vám moc krát děkuju a my pokračujeme ve videu. Odkaz na e-shop v popisu, anebo v prvním komentáři pod videem. Už i pro mě si přišli. Uh, jenom takový krátký informativní videjko. Dneska ráno jsem se probudil a mám na Discordu zprávy, že hele kam zmizelo videjko s káčkem. Říkám, jak jako zmizelo? Můžu na svůj YouTube a dostal jsem jeden copyright, ne claim, ale copyright strike přímo. Uh, copyright strike je tak, nebo uh, copyright claim... Plácnu, když uh, máte prostě copyrighted hudbu a uh, dostanete copyright claim. Copyright strike, pokud máte tři ty striky, smažu vám kanál. Long story short. Problém je, že v tom videu nebyl jediný copyrightovaný content nebo copyrightovatelný content, spíš bych řekl. A. Uh... Já to videjko mám, uh, mám tady, já ho asi jako nechci pouštět, protože uh, by mohlo dostat jako claim znova. Každopádně, co se nestalo, videjko bylo permanentně odstraněné z YouTube, stěženo za porušení autorských uh, práv. Um, Nárokovaná strana je tadyhle Emre Berg a Zaklí. Nějaký Turek, nějaký Turek si prostě řekl, že uh, mi claimne video. Co je na tom nejhorší, že mu, to, že mu ten claim jako YouTube uznal. Z naprosto jako mě neznámýho důvodu. Um, moje odůvodnění bylo, nebo to, co jsem dostal já, to, co jsem dostal já jako za reasoning, bylo, že prostě tam je něco copyright, ne, ne, není tam co, není tam odkaz, není tam stopáž, není tam absolutně... Vůbec nic, co by mělo uh, YouTube nějakým způsobem vadit. Uh, ještě tadyhle um, uložena sankce, odstraněno, Přemýšlím, jestli si tady nemůžu rozkliknout nějaký důvod, důvod odstranění, uh, nevhodný obsah nebo porušení smluvních podmínek, nebo copyright, uh, nebo problém s ochranou známkou. No to jakože jediný jako značky v tom videu byl touch Gear, což je mnou vlastněná ochranná známka. Blitz? To uh, pochybu, nebo jasně Blitz bude dávat jako copyright striky svým vlastním uh, těm kontributorům. Nebo... Nebo nevím, nebo nevím prostě. Uh, jenom jsem takhle chtěl udělat uh, krátký videjko, uh, ať víte co se děje, ať víte o sub, ať víte proč jako to videjko zmizlo a uploadovat ho asi nebudu, radši nalezeno ručně. Nalezeno ručně prostě. Ležit někdo, někdo ručně sedl na moje video a našel si tam. Našel si tam prostě něco. Jo. A či už absolutně nerozumím. Já už jsem se ohledně toho odvolal. Judo um, mi poskytl mail stránku tady toho Turka, napsal jsem mu mail, uvidíme, jestli se to nějakým způsobem vyřeší. Každopádně jsem z toho trošičku jako uh, skečnutý, protože mám na svém kanálu jeden copyright strike a za tři copyright striky přijdu od tady celý ten kanál, což je úplně super. Takže já tak nějak nevím, co budu dělat. A nevím, jaký videa můžu vydávat, nevím, jestli vlastně můžu vydávat videa, protože i když ty videa jsou úplně clean jako dětská prdelka, není v nich jediný fakt copyrightovatelný obsah. Ani hudbu nedávám do videí. Ani no copyright hudbu nedávám do videí. No, no, takže tak, um, to je asi všechno. Já jsem takhle chtěl. Uh, vám dát vědět, jako o co jde. Uh, doufám, že žádný další videjka nebudu dostat claim, protože v momentě, kdy dostanu ještě jeden, abo, a. A.K.A., kdyby mi chyběl, kdybych měl dva copyright strike, byl mi jeden do smazání kanálu. Nevím, co bych dělal. Nevím, co bych dělal. Uh, fakt doufám, že se to, fakt doufám, že se to vydrží, uh, vyřeší. Kdy mi třeba Turek odepíše, jako. Hej, sorry, chyba. Nebo jako. Co? Takže tak. Držte palce, ať to dopadne dobře. <laughs> doufám, že tohle to není poslední video, na který koukáte tady, tady na tomhle kanálu, no.